Dneska jsem si pro vás připravila pokus s názvem Vybuchující modrý plamen. Tento pokus nám demonstruje vlastnosti jednoho z nejlehčích prvků v periodické tabulce vodíku, který výbušně reaguje se vzduchem. Do kadínky si naliju 50 ml vody. Potom přidám 1 lžičku modré skalice, kterou jsem si předtím nadrtila. Všechno pečlivě promíchám, aby se mi krystalky modré skalice rozpustily. Nyní do roztoku modré skalice a vody přidám 30% kyselinu chlorovodíkovou. Zde přiliju 17 ml. Přítomnost kyseliny můžeme vidět na změně barvy. Nyní vhodím 2 kuličky albalu a počkám, až začnou s roztokem reagovat. Kuličky už začínají reagovat a tak si celý roztok přiklopím miskou, aby se mi nahromadil vodík. Zapálím si špejly a přeběžím ji nad ústí baňky, v které už by měl být nahromaděný vodík. Po chemické stránce pokus proběhl podle těchto chemických rovnic. Modrý plamen z baňky vyšlehl, jelikož vodík sebou vzal i částečky modré skalice. Děkuji za pozornost.